Hokejový klub BK Mladá Boleslav pořádal nábor malých bruslařů. Děti předškolního a raně školního věku se svými rodiči mohli seznámit, jak funguje hokejová přípravka a jaké dovednosti se každý hokejista musí naučit. My jsme vlastně přišli o celý ročník těch nejmenších dětí a teď se snažíme v rámci školek, už třeba i prvních tříd, oslovovat školy, školky a získávat další děti, aby přišly. Děti narozené v roce 2015 a 2016 dostali hokejové balíčky a mohli si zkusit pohyb na ledě, dovednostní soutěže a omrknout vzorový trénink. To vše za dohledu hokejistů z A týmu BK Mladá Boleslav. S dětmi se tak sklouzli brankář Marek Švarc, obránci Martin Pláněk, David Bernat a David Moravec a útočníci Ondřej Najman, Pavel Kousal a Gabriel Šturc. My jsme jim dali základní informace vůbec o fungování těch nejmenších přípravky, a potom dostali informace, jak vlastně náš klub potom pracuje dál s dětmi, návaznost na naší spolupráci se základní školou, třetí základní škola, kde máme vlastně sportovní třídy, takže to byly takové ty základní organizační věci. No a tady k dispozici, jak už jsem říkal, trénink na ledové ploše v červnu, trošku pro Boleslav netypická situace, mají možnost si zabruslit, mají možnost si vyzkoušet výstroj, tohle všechno v klubu dáváme k dispozici zdarma. A je to propůjčení toho, aby jsme opravdu přilákali děti, aby si vyzkoušeli, jak já říkám, ten nejkrásnější sport, a to je lední hokej. Trenéři mladoboleslavské mládeže zároveň vyvracejí zažité klišé, že lední hokej je sport pro děti movitých rodičů. Já s tím nesouhlasím, protože ty propagace a programy, které třeba už v rámci svazu jsou, a svaz podporuje ty nejmenší děti, kdy nám do klubu posílají zdarma výstroj, kterou my potom těm dětem můžeme půjčit. Do třetí třídy, pokud nám někdo hodně nevyroste, tak jsme schopni opravdu těm dětem všechny ty věci půjčit. Rodiče zaplatí měsíční poplatek, což je 200 korun za to, že můžou vlastně třikrát v týdnu chodit na led. Myslím si, že ta částka je hodně nízká. Postupem času samozřejmě, pokud je pak těch tréninků víc, tak u těch starších kategorií ty příspěvky se pohybují. U těch nejstarších kategorií u nás nastavený 1500 korun měsíčně, ale to už je u kategorie dorost junioři, což jsou 15, 16, 17 letý kluci, a ty mají servis úplně jiný než ty nejmenší děti. Takže nesouhlasím, je to o čase, je to o trpělivosti, že potřebujeme podporu rodičů. A my jim to pak chceme vrátit tím, že o ty děti se tady dobře postaráme. Kdo se nestihl zúčastnit vzorového tréninku a má zájem stát se mladoboleslavským bruslařem, může se do přípravky přihlásit i dodatečně. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.